Ahoj, vítám vás u svého dalšího Let's Play videa z hry NHL 14 Live Alive. Máme tady náš další zápas. Hodně lidí pod minulý video, nebo možná už před tuhle chvíli pod předminulý video psalo, abych natočil All-Star, výběr All-Star, to znamená tady tenhle zápas. Ten samozřejmě natočím, lidi, to se nebojte. Ten samozřejmě budu natáčet, na ten se strašně těším. Ale v dnešním dílu nás čeká zápas proti Dallasu. Nakonec jsem vybral, rozhodoval jsem se, jestli si natočit až tady tenhle zápas, nebo proti Dallasu. Nakonec jsem se rozhodl pro tady tenhle zápas, takže jdeme na to, nebudu zdržovat. Jinak jestli jste si všimli, tak jsem tam vyhrál velice důležitý zápas proti Chicagu, protože Chicago přece jenom to je silný soupeř a nám se ho podařilo podarzit, což bylo super a doufejme, že naši vítěznou lineu, protože už myslím, že 4 zápasy za sebou vyhraný, což je myslím, že úplně super. A já budu jenom rád, když tady tenhle další zápas přičteme k našemu další vlně. No jasně, už i trenér říká, že jsme na vlně. Zatímco Dallas 4-6 z posledních 10 zápasů, to není úplně dobrý, takže uvidíme. Uvidíme. Jinak já vůbec nevím, kde tady tohle video vyjde, já to natáčím ještě před Vánocema, tyjo, je... Už, škoda. Je středa večer, to je myslím, že 18. teprve, ale vím, že už ten minulý díl vyjde až po Vánocích, takže teď si tak trošičku přetáčím a naše zápasy 5-5, no, taky není úplně moc, ale lepší jak Dallas. Dallas má 4-6, což je o něco lepší, ale samozřejmě ještě bychom to mohli vylepšit, možná po tomhle zápasu už to bude třeba 6-4, těžko říct, uvidíme, jak se nám bude dařit. No, tu teda zahrozili, Dallas hrozí, pozor. Nesmíme podcenit ani tady takového, jakože v tuhle chvíli dá se víc papírové slabšího soupeře, protože přece jenom porazili jsme Chicago, ale to ještě nic neznamená. Takže trošku kluci rozjedem, co myslíte? Aj tam, haha, yes! Aj tam, prostě pravý růžek, Lelek střílí gól do pravého růžku. O Višňovského jsem se hezky nahrál, to bylo super. Ten byl dobrý, ten tam tak stál, nevěděl, co má dělat, tak šukámo, nahraju si o tebe, abych se otočil. Tak jsem se otočil na pravý křídlo a mohl jsem to tam krásně dát do pravého růžku. Si nevím představit, až budu mít třeba sílu stovku, ne? Na tom nápřehu s tím zápěstím, to bude prostě střelat, to bude úplně drsný. Ups, tak jenom jako, že jsem to netrfil. Drž, Tavares, kam chceš, proč takhle zpátky nahrával? Jsem moc nepochopil. Tady tohle nechápu, jak tohle vždycky já. Opou se to vždycky udělá tady tohle takový, tak to jednou rukou drží toho kejku. A vždycky mu to takhle utečí do prostřed, a už tam dávno nikdo není. Takže nevím, jestli to má být jakože nahrávka, anebo prostě pokažený. Jo, jdu se prát. To jsem teda nechtěl, no ale. Ale bohužel tady jsem se nevybíral, jestli se budu prát nebo ne. Budeme doufat, že nás aspoň neporazí. Ne, že mi se díčkáme. Bum! Dobrý, Lelek se popral s Fiedlerem a porazil Fiedlera, tak to je super. Pojď. Pojď. No, nějaké gesto, ne? Nějaký gesto neumíš? Halo? Ne? Tak ne. Jinak teďka, jak mají ten Dallas ten nový znak, tak mi to připomíná z dálky strašně Škodovku. Vždycky si říkám, tyjo, hlavní sponzor Škodovka, jak to mají na těch ramenách. Tak si vždycky zasmíju, protože si potom samozřejmě uvědomím, že to není Škodovka, ale Dallas. Dobrý no, takže jsme se teďka posadili chvilku na trestné lavici a teďka už teda hrajeme. Naštěstí je to furt 1-0 pro nás, což je super. Tak je to vybojuj, vybojuješ to, kámo. Jo, dobrý. A v klidu, Tavares, v klidu. Tavares teď si dal mi v minulém zápasu, myslím, že 300 bod, což je úplně super. A pokud teda se nic nezmění, doufám, že teda ne, tak vám chci po tomhle zápas ukázat krásnou tabulku jakože bodů v NHL podle kanadského bodování. Před tímhle zápasem to bylo na prvním místě já, na druhém místě Opouso a na třetím místě Tavares, prostě první linea New York Islanders na prvních třech místech v bodování kanadským. Prostě Crosby až na nějakém 12. místě nebo tak nějak, to jsem se úplně divil. Ovečkin taky na nějakým 8. nebo tak něco. Třetí tam byl, teda čtvrtý tam myslím, že byl Hanzuš, ale to si taky už nejsem jistý, takže Slovák, takže celkem jsme to tam vládli, no, takže uvidíme, jestli i po tomhle zápasu to bude furt stejný, protože tam oni myslím, že měli s tím Tavaresem tam měli 2 stejně bodů, takže by se Tavares teoreticky mohl posunout ještě o 2 místa zpátky,
ale já budu doufat, že si třeba Tavares dneska ještě připíše nějaký ten gól nebo asistenci a... Tyjo, brankař chytá. A budu doufat, že si Tavares teda připíše nějaký ten bod stejný jako Opousa a... Opousa, já myslím, že se tak můžu říkat, dejme tomu. A společně tady zůstane na těch prvních třech místech, což protože to bylo úplně boží, já jsem se tak jenom tak koukal, říkám, OK, ještě to srovnám, jakože východní západní konference, a říkám, tyjo, ty jména se vůbec nemění. A po, hustý, to je Opousa Tavares, tak to je super, prostě první line, levý, pravý křídlo a střed, a center teda, tak. Střed, center, no, to byste pochopili určitě. Tak, zastavíme, trošičku to tady rozpohybujeme. Jo, tak nerozpohybujeme. Jo, rozpohybujeme. Pouček tam byl, jakože mě vypíchl ten pouk, ale... škoda, já jsem teda nechtěl tady až k bráně, já jsem to chtěl... Právě Tavares tam najížděl doleva krásně. Říkám, super, nahraju Tavaresovi, ale... Nahrávka, nevím, jestli jsem to špatně držel ten joystick nebo něco, ale bohužel to nahrálo někam jinam, než jsem já sám chtěl. No, to kdyby dali, tak bych byl naštvaný. Oba z otočky to tak divně stříleli. Dobrý mám. Tavares, pojď. Pojď. Opousa. Bože, sakra. Já jsem si říkal, super, teď si můžu nechat aj nahrát, protože když bych dal góla, tak bude mít jak Tavares, tak Opousa tu asistenci. A nakonec jsem to takhle pokazil, sakryš. Tak já jdu střídat, já jsem tam vždycky krásně byl. No, vidíte, ještě offside, tak paráda. To bude hezký střídání. Hezky v klidu můžeme prostřídat. Tak samozřejmě teďka musíme čekat na ukázku. Tak. A minus A plus A plus, paráda. Jinak normálně, když si představ teďka po večerech hraju prostě Goldman Fail. Nebo jako já tomu říkám furt Goldman Fail, ale samozřejmě to není Goldman Fail, je to prostě EASHL za Goldmana, ale prostě už mě to fakt baví. Dřív jsem se toho strašně bál, jako říkal jsem si ty vogo, všem to budu kazit a podobně a jako možná to občas taky zkazím, ale ono je to takový, že prostě všichni dostanou ty góly, takže a i když prostě vidíte, že prostě jste slabší, tak stejnak je dobrý tam zůstat, protože stejnak od modrý to prostředí, to je blbý. No to je jedno, prostě jako vždycky ty góly tam padnou, takže je super, když prostě hrajete v celou dobu proti hráči, protože když hrajete potom proti kompu, že se ten hráč odpojí a proti vám stejnak hrajou ti právě ti normální reální hráči, tak je to o hodně těžší, protože přece jenom dát gól hráči je většinou lehčí než kompu, pokud ta neumíte různě ty úniky a podobně, což já teda neumím, bohužel. Ty úniky mi dělali prostě problém, že kdyby mě teďka někdo nahrál na modrou a já měl jít sám na bránu, tak dám prostě každý desátý gól a to by bylo ještě rád asi, protože fakt jako mám rád, když prostě radši jedu takhle na tu bránu s někým, hezky si nahraju, zakroužím a vystřelím to tam prostě a padne tam občas ten gól do toho pravýho růžku, no. Mohl bych zkoušet něco jiného samozřejmě, že jo, ale to teďka nechci, protože přece jenom ty body jsou pro nás fakt jako jak zlato a... No! Jsem viděl tu mězeru mezi těma. Co je, kámo, ty go? Hej, pomoc, ať mě nechá. Tavares si pod něj pomoc, kapitáne. Jak mě vyzýval, tyjo. Šel, nevím, jestli to byl ten stejný, co jsem ho poprvé hnedka na začátku porazil, nebo jako nikdo jiný, jsem si asi chtěl mstít, ale prostě jako nechte mě bejt a vám, já se s váma už prát nebudu. Dobrý, jdem. Opousou Tavares já. Já už mám Opousu, to byla špatná nahrávka. Škoda, Tavares to hezky tečil. Škoda. To byl dobrý tlak, tyjo. To byl fakt moc pěkný. Moc pěkný. Škoda, že jsme to nevím neproměnili, protože tady fakt jako celá lajna se tam hodně snažila to tam tlačit do té brány. Byla tam hezká, fakt moc hezká teď od Tavarese. Bohužel taky mimo, nebo to nebylo mimo, on to myslím, že spíš hodně už zastavil, takže už to tak nějak nešlo. Po té modré mě teďka ty střely dělají fakt jako celkem, nebo ne problém, ale bojím se toho, protože fakt jako od té modré se dávají teďka strašně moc těch gólů. Aha, pozor, zpátky na nikoho, dejme tomu, tak ale musíš to dojet, kámo. Pozor, kluci to. No, co to byl za gól? Vidíte to? Proto se bojím o té modré, co to bylo? To se chci kouknout, mi to přišlo, že ten brankář vůbec nereagoval. Tam to tak prošlo úplně taková pomalinku ta střela.
Kudy, to se nezvedlo snad, ne? Tam musel mít mezeru prostě na zemi. Tady to vidíme, jestli se to zvedne. Nezvedne prostě. Tak to je teda špatný. To byl zbytečný gol. To byl hodně zbytečný gol. Ach jo, no. Druhá třetina. Půlka zápasu, 2-2. OK. Tak, máme přesilovou hru. To bych chtělo proměnit. Už jsme jednu přesilovou hru proměnili, což je super. To jsme tam teda nebyli ani. Takže... Au. Jsem nečekal, že mě odstaví. Jdu. Aha, pozor. Uf. Ne, už mu to vemte. A jdem. Já, prošlo to zpátky úplně přeze mě, jsem říkal, jo, super, nahrál jsem si o něj. Ale bohužel nakonec ne. Škoda. Hezky jsem se tam prokličkoval, ale co z toho, že jo, nakonec. Škoda. Ale to bylo špatné. Byla špatná nahrávka, kámo. Pouso? No, já, škoda. Škoda, že jsme právě všichni tři z první liny, nebo z první útočné liny, že jsme si přidali bod. Škoda. 2-2, takže jedeme dá se víc od začátku. Bez ničeho. Teď jsem tam měl nějaký úkol, to jsem si ani nevšiml druhej. První úkol je, že jo, máme se svést na naší lajně vítězství. Nebo vlně, ne lajně. Vlně vítězství a přidat si další vítězství, takže to snad zvládnem. A druhý úkol nevím vůbec, co je, takže... To si musím kouknout u dalšího střílení. Dobrý, stěl jsem to. No, to si dělal srandu, ty, já jsem vůbec... zase to kazím. Musím to kazit, tady tohle je zbytečný, tady to si teďka dělám. Když přicházím takhle opuk, ale úplně jako celkem zbytečně, no, takže... To nechci, takhle prostě nechci přicházet opuk. Každopádně si teda kouknu. Přítelé přesilovce dobře pokryvit modrou čáru, zkusme to pomantinou. Aha, tak jo. Ale přesilovka už skončila, kámo. Takže to nevím, jestli ještě dám. Ale uvidím. Ty vogo, tyčka, už jsme mohli prohrávat. Bože můj, to je tlak. Pojď Tavares, půjdeme spolu, jo? Tak já to nemusím dotočit, protože tam se tam drželi. Ale to dám, tyjo. A to teďka střílím asi moc zase, už moc solou, podle mě. Zatím za tenhle zápas jsem snad jednou tak nahrál, bohužel... Myslím, že opouso, nebo kdo to tam byl, neproměnil, ale měl bych asi trošičku víc nahrávat, asi teďka nechci dělat solíčka úplně, protože takový jako sol a takový neumím a tak prostě. Škoda, kdyby to prošlo, tak by to tam byl ten gol. Trefal jsem se. No, projdi. Bože. Po zbytečný měl hrát hnedka mě. Tam prošel, já jsem tam měl už potom nikoho. No. Jedu, pojďme. Jo, má nahrávka. Říká, co dělá. Zase, co děláš dolku, proč? Tam hnedka takhle debilně vyjel. Ach jo. To byl forček, tyjo. Když jsme tam podrželi na další dobu. Lot of body slamming going on here. That puck up against the boards. Dobrý. Už byl pokrytý tady v rohu. Už jsem dohrával tohle třetina. No, už máme tím hru Ačku, no. Já se nedívím, jako já. Jsem potřeboval takový trošičku impuls, protože říkám, jako vůbec nehrávám. Máme 19-20 střel, že střílíme sice dost, ale zatím bez tak nějak prostě gol, takže to chce ještě. Tak nějak zatím vyskoměňovat, nebo spíš víc kombinovat. Oh. Viděli jste ten bodyček, to si říkal, předočte zpátky, protože ten byl pěkně drsný. A co jsem tam na něj dal, to tělo úplně tak vyletělo. Ty až tím zlomil hokejku. Skoda. A teď dělám hezky Tavares nahrál, takže teďka jsem prostě musel vyjet a zkusit to. Akorát, že jsem nezakončil samozřejmě, jo, ale teď prostě jsem musel, jo. To. Tak nešlo.
Ops, to bylo. 37 to tam napadlo, ale první hráče. Pojď. No, vidíte to, kluci? Ne, prostě já, oni mě nepotřebujou. Obousil Tavares, boom, hezky. Nevím, ještě ten obránce s tím samozřejmě má ten bod, ale jako krása. Tavares opousil Domovan. Opousil. Já fakt nevím ten. Já nikdy si nezapamatuju toho jedno, to je jeho jméno. To je stejně jak s GTAčkem, tam se taky furt pletou tři jména. Franklin, Joe, Trevor a Michael a stejně furt Franklin, Trevor a Trevor je Franklin. Boženíky. Elku, seš hlupák. To si jinak říct nedá. Jak to, že... to bych hodně dělal mezi nohy, tak to nesu. Pojď. Byla tam zase teď pro mě o Tavares, co mi přišlo. Tavares to tam zase tak nějak pro mě šikovně začal. Nejsem si jistý, já myslím si, že jo. Ajajajaj. Už A minus. Už to bude brz Bčko. Chtěl by to nějakou pěknou akci, na který si zasloužím vlastně nějaký plusový body do týmové hry. Tak, máme tady přesilovku. Druhou přesilovku jsme nepoměnili, takže máme tím myslím, že 50% úspěšnost přesilovek a on zlomil hokejku. Uff, tak teď jsme teda mohli úplně pokazit přesilovku, kdyby dali toho lát. A furt teda tlačí jak něco. No, pojď. Jo, oni mají přesilovku. Ne, to je blbost, oni mě nedávají, že se nám slovím. Jo, maj? Co to je, sakra? Nikdy trenér nedával na oslabení. Tak to je ústý. Tak to chápu, že? Tak nějak tlačí. Škoda, prošlo. Prošlo mu to dám, ale... bohužel bez úspěchu. Uf. Nic to rozjedeme, sice máme oslabení, ale co? Oooo, Tavares, škoda. Já jsem zvíkat trochu toho Tavarese. Tavarese to nebylo kvůli tomu minimu, že bych chtěl nějaký příští tím chtěl. Hezký Nielsen. Pusto. Nebudu se s tebou prát, kámo, nechci. Tak, 6 minut do konce, 3-2 pro nás, no, ještě by to chtělo nějaký ten gol, který nám to pojistí, ale dostali jsme teďka plusový body, protože teďka jsme to celkem dávali tam v tom útoku, sice už máme B+, co se týče skóre pozice, ale skóre pozice, tam nikdy nebudu mít čistý A+, to prostě pro mě je nemožný. Projdu, dobrý. Jo, tady už se neprošel úplně. Úplně čistě. Tam jsem teda fakt nemířil tím joystickem, ale dobře. Já jsem mířil tam nahoru právě na to, jak se tam rozjížděl někdo. Nevím. Škoda. Zatlať, Korček, hezky. Hezký Korček, hezký kluci. Jsem se bál, že ho podkopnu. Hezký vypíchne se mu to. A můžem další útok. A už jsem tady teda s druhou lineou. Jej. Bych fakt asi měl střílet. Tak, teď tady budu křižovat. Dobře. Hezký. Dobrý. Ten hnedka nejel, vzal puk, díky tomu, jakože, no nemůžu si mluvat, ale nemůžu vzívat tomu tomu. A hned začal hrát za mě, no, hned se dostal k puku. Boom. Jo, to, tak toho mám double, toho hráče, ten puk, jak tam letěl. Simulat stále nemůžu. Offside. Každopádně máme přesilovku. 2 minuty 44 do konce zápasu, přesilovka, to je dobrý znamení. To myslím, že už by to šlo. Už to snad půjde. Ještě by to chtěl, kdybychom využili tu přesilovku, tak to by byla úplná paráda. Tak, teďka tady nebudem. Tak, jedna ze dvou přesilovek, jak jsem říkal, teda u toho našeho minulého oslabení. Bylo by fajn, kdybychom teda využili tady tuhle přesilovku, nebo aspoň splnili ten úkol, jak chce po nás ten trenér. I když já tak nějak vlastně nevím, co po nás úplně chce. Chce, abychom to dávali po mantinelech.
Poloponel po mantinelech trenér, ne? Ne, já si vyberu muset taky mám přijet po mantinelech. Fufu, yes! Je tam! A tím pádem jsem dostal i jako ten, jakože jsme to dali, protože když dáte góla, tak vlastně ta přesilovka je prostě u nás úspěšná. A my tím pádem máme druhou přesilovku a tím pádem máme za dnešní zápas 66% úspěšnost přesilovek. 66% úspěšnost přesilovek, to je úplně skoro jazykolami mi přišlo. Dobrý, dobrý, máme minutu do konce, to už prostě udržíme, kluci. Hlavně nedostat zbytečného góla nějaký. No ale zase jakože si tady budeme házet, to asi radši ne. Ups, tak teď se nepochopil, jakože to ten můj hráč nevzal. Nepřišlo, že by to bylo nějak jiný než normálně. Ups, pěkně, že jsem přišel o puk. Víď sám o puk. Co, kdo mu tam najel, to se nebyl já. To se nebyl já. Co je? Nech mě být trojko. Au. Ten se mi asi podá celkem. Nebudu, nechci na zem. Au. Ale teď si mi dá úplně nic. Oh. Tak to bylo nějaké bitka, že by teď si mě vyhlídl. Hajzl je to. Blbeček, blbeček. To ti nepomůže, dal jsem dva góly za zápas. Aha. Tak jo, škoda, Opouso. Pardon, čikl jsem si. To se sas všimli. Opouso si mohl dát do prázdní brány a já bych se nemusel vůbec být. Každopádně jsme vyhráli a to je super. Splnili jsme oba dva úkoly od trenéra, dostali jsme 51 puků do Hockey Ultimate týmu. Vězda utkání, první vězda utkání jsme byli my, druhá i Tavares, ten si dal jeden bod, a teda dva body, jeden gól, jednu asistenci. A potom Sergej Gonchar, teď nevím, jestli to čte, ten dal dva góly za Dallas. Ten byl taky slušný. Každopádně to bylo pro dnešní zápas všechno. Každopádně já se ještě teda chci kouknout na tu statistiku, jak jsem vám o ní básnil. Ale máme tady další vítězství a to je fakt důležitý. To je hodně důležitý. Možná ještě nějaký rozhovor, že bude. Jo, rozhovor po zápase. A hodně puků, jasně. Dneska jsem dal příšerně. Tady už jsou takové odpovědi, které vždycky odpovídám, protože prostě je to nejlepší. Nakolik si myslíš, že výkon vítězství? Myslím, že jsme měli začít ostatně, jako každém zápase, ale jsme dobře, takže jsme se prali výborně. Tak, dáme výborný týmový kill, to bychom mohli dostat nějaký plusový body u týmu, ale to už taky nepotřebujeme. A trochu jsem se samozřejmě střížel. Jak to, že zase to, jaká byla odpověď na to, abychom si vedli u fanoušků to? To bylo u toho druhého určitě, to jak jsme hráli jako tým, ale nějak jsem nepochopil, který jsme to měl být. No, ale, centrum statistik, můžeme se teda kouknout hnedka na začátku na tabulku, ať víme. Jsme osmí, to je jako špatný, ale jako, nevím, prostě máme 25 výher, 16 proher, to není tak hrozný, ale prostě Edmonton ten jede. Olejáři, tyjo, 30 výher, 11 proher, ti celkem jedou, tyjo. Ty už nemáme ani, kdyby jsme chtěli, ale... Ale osmý místo to je taky celkem furt dobrý, jako vím, že strašně lidí chce, abych přestoupil, ale já prostě asi nepřestoupím, jak jsem zjistil. Já prostě, nevím, mně přijde zbytečný přestupovat. Nebo ne zbytečný, ale myslím si, že prostě bude pro mě větší výzva, když fakt jako budu hrát a budu se snažit je dotáhnout prostě co nejdál v playoff. Takže asi tak, takže to samozřejmě ještě budu říkat v dalších zápasech, než předtím ještě utavře, že jo, přestup, ale jak říkám, myslím, že nebudu přestupovat. Tak, body. Jo, je to tam! První Lelek, 114 bodů, druhý Opousa, ten má 63 bodů a potom Tavares 53 bodů a za ním je teďka v tuhle chvíli Paris a potom je Gáborík. Já jsem neříkal Gáborík a předpokládám, já jsem říkal někoho jiného. Nějakého jiného Slováka, myslím. A Ovečkin tady až na 8. místě a Crosby dokonce teďka už na 14. místě. No, Crosby jako dneska, tuhle sezonu nic moc nepředvedl, ale prostě to se mi líbí, jako prostě první tři lidi, první útočná formace, prostě New York Islanders, prostě obávaná formace, na plné čáře, to mi nevymluvíte.
Každopádně já doufám, že jste si dnešní díl užili, pokud ano, nezapomeňte dát like, napsat komentář, jak se vám dnešní díl líbil a příští zápas, který si ukážeme, bude samozřejmě něco jiného než All-Star, zápas All-Star týmu. Nevím, jestli když už to tady máme takhle ukázaný, že nás i vybrali, ale já předpokládám, že nás vyberou, protože nám to celkem jde tuhle sezóny, dejme tomu. Takže já doufám, že jste dnešní díl užili a já se nás budu těšit nějakého dalšího let's play videa z nějaké té hry. A do té doby, než bude další díl, se mějte krásně a uvidíme se u dalšího let's play videa. Takže se mějte. Čau.